Čáko lidí, to je DJ Monster a ne, že hrajeme nějakou hru, ale děláme tutoriál, jak vyrobit Minecraft server přes hamači. Bez pluginu, samozřejmě přes GrabBlockit udělám další part, no ne part, no část, no to je no, teď to řešit nebudeme, takže zatím si můžeme otevřít nějakou, vyrobit složku nějakou, kterou pomenujeme jak vy chcete, třeba YouTube. Mně to úplně je jedno, jo? Světě, tady dáme Google Chrome. Tak, a počkat, jo. www.minecraft.net, myslím. Já nevím teď. Já myslím .com nebo net. Jo. Takže nevadí, použijeme ulož to. Tam to snad bude. Prostě robíme si nějaký já fakt nevím. Napíšeme Minecraft server bez hamači. Server bez pluginu, tady něco máme. Nevím, na jakou verzi to funguje. Někdo tam dal popisek, že to je server. Uvidíme, stáhneme si to. Takže 5 vteřin to budeme mít. Tak, to sám bude mít. Už je 8, 7. To je chvílenka, když já jsem přihlášený na uložtu. Na kamošovi určitě, protože on má ke mně důvěru a věří mi, že nikomu nedám heslo, což určitě bych neudělal, nejsem takovej kripl. Že bych prostě dal nějaký heslo a takhle nějakým lidem, neznámým třeba, nebo prostě známým, to úplně jedno, prostě mám ho já v hlavě a on. Takže to je všecko, co vím o něj. Jaký Minecraft server máme. No, teď nevím, že to kurva je to deskopní. No nevadí. No on už tady má hotovou složku. Tak vytáhneme jenom tady tohle si stáhnete z minecraft.net a dáte to do složky tam, kterou jste si pomenovali nějak. Kliknete na to, pokud to není virus, a snad není. Takže předpokládám, že to na 1, 2, 4 je to, takže já se na to nepřipojím, nebo Minecraft je na 4, jinou 4 nemám. Takže on se tady vyrobí nějaký ty věci. Jo, máme to. Vypneme si zatím server. Vypni se. Oh fuck, dal jsem Skype. Nevadí, jsem si psal s Big Mondem. Teď když tak renderuju, já nerenderuju, ale čekám na noc, až půjdu spát, protože když něco dělám, tak se to tak laguje a koukám se na nějaký jiná, tak se to laguje jak hovno. Víte, mám to v HDčku, ještě to vyrenderuju v HD. Co to zase? No dobrý, už to mi zlasnat, jo. Wow. Tady máme soubor properties, nebo jak se to čte. Na to kliknete pravým, otevřít v programu. Počkejte. Jo, dobrý. A musíte dát doporučené programy poznámkový blok. Když nemáte, samozřejmě, když to máte, tak už to nedělejte. A vy si to otevřete a tady máme mod.td znamená jak máte IPinu, tak pod tím je napsaný popisek prostě toho serveru, třeba test YouTube. No, test YouTube. Tak. Spam monsters. True znamená ano. A false ne, takže dáme tím, no já tam chci monstera třeba, tak jo. Generate structures, nebo jak se to čte, já fakt nevím, anglicky neumím.
true znamená taky zapný a to znamená, že prostě vygeneruje to třeba v jeskyni. Do prdele. Monster spawnery, jako dungeon, anebo vesnice a takový. Nebo ty božní Egyptu něco. Ne Egyptu, do prdele. Jak se tomu říká? Pyramidy. Ježíš. Max playerů, tam si můžete klidně jebnout 999. A já to dělat nebudu, to se zatíží server, myslím. Dáme jeden. Nebo tam půjdu já, ale já nemůžu. Game mode 0 je prostě survival, jednička je game mode. To prostě znáte. A já dám 0. Difficulty, nebo co to. To je obtížnost. Jedna je easy, 0 je nic, myslím asi. Nebo já fakt nevím. Jaka je asi hard, ale já dám jedničku. PvP true, takže PvP můžete se tam mlátit jak šulínci. Určitě ne, nemlátíme se. Je tohle mirovná hra, ne, že se tam bude mlátit jak šulíni malí. Tak, teďka online mod. To znamená, že tam můžu si připojit jenom ty, kteří mají prostě, jak to mám říct, skin, prostě koupený Minecraft, ale já dám false. Dávejte vždycky false, to bude lepší. Můžu si tam i připojit ty s koupeným a varizaci. Takže spawn animals, čili to nechte vždycky málem. Že se objevují zvířata, teďka wildlies, false. Wildlies znamená to, že Ježiši Maria mami. Že prostě každý na tím whitelistu bude napsaný, takže whitelistu tam bude každý napsaný, třeba čuráček obecný nemůže na server z důvodu, že má sračku. Tak. A prostě, když dáte true, tak znamená to, že ten, co tam je napsaný, tak počká, teď se napsat tam do toho whitelistu, že může, ne, nemůže, co to melu. Teď jsem si to s něčím spletl, s tím online modem. NPC spawn, true, určitě, NPCčka se spawnujou, jako villager, myslím, já teď nevím. Max build height, já nevím, ty vole. 256 bloků, jak vysoko můžete stavět, anebo do podzemí. Samozřejmě asi do podzemí to pod bedrock nejde, ale jde to nad, takže to nebe. Dáme tím pádně 1000. Stavět někam do prdele. IPnu zjistíte kvůli hamači. Takže dáte hamači, nemám hamači. Hamači si normálně stánete, dáte, nainstalujete a jedete. Ježiši, kde mám hamači? Ježiši. To použijeme. Ty vole. Jo, hamači. Tak, tady máte prostě hamači. Tady mám nějaký dýpky. To nemusíte řešit vůbec. Tak. A ten network. Create, ten to vyrábí samozřejmě. Třeba Trolllines. Trolllines to snad nikdo nevyrobil, pokud by se nikdo nekopíroval. 1, 2, 3. A confirm password je znova password, počkej, jsem napsal nějakou píčovinu. 1, 2, 3. Jedeme, create. Tady máme Trolllines. Lidi si tam můžou připojit důvodem, že dají network join a napíšou tam Trolllines třeba. No ne přesně Trolllines, ale napíše to, oni tam napíšou prostě jméno to hamači a passwordu, prostě jaký jste tam napsali, musí to ale vědět samozřejmě. No já to nechám zatím. A IPnu zjistíte tak, že když jdete pravým na tady na tím jménem na to IPnu, copy IPv4 adres a vložíte to do server IP. Level seed, to je třeba, to nemusíte, to tam můžete nechat jen tak volný, to úplně jedno. Level seed znamená, že tam napíšete třeba čurák, někdo napíše v singlu level seedu čurák, a bude mít úplně stejnou mapu, jen nepostavenou. A nebo RKL, to pořád nevím, asi větší práva, nebo to, já nevím teďka. Nechte false radši. Level typ default, no to já nechápu. Server port. Takže nechte 2, 5, 6, 5, kvůli tomu, že to je
originální port, který zadávají malém všichni. Musí tam být pětimístný port. Takže ne, že tam napíšete do prdele nějakou jedničku. Například toto. To neuděláte prostě, musíte tam 25565. Protože já vám to doporučuji, ale offline. Takže hackři to tam prostě zráč bude lítat. V survivalu, tak prostě to kikne. A když chcete, aby tam nějací čuráci s hackama lítali, tak dáte čru. Jinak query, to já nevím, co to je, tak dejte false. Level name, což znamená jméno mapy. Já tam mám Word, můžu si tam vložit něco, nějakou mapu, třeba moje mapa Repack is Forever, nebo něco takového, jak jsem si pomenoval mapu. To přepíšete, vložíte mapu do toho a jdete tu mapu. A v Nether, můžete se chodit do Netheru, já bych to dával určitě žádnou člu, takže to stačí uložit. Jedeme. Tak. Takže tam napíšete nějaký to jméno vaše. To bude jako adminem. Overpower, nebo jak je to. Napíšete tam třeba, já si tam napíšu DJ Monster CZ, nebo jsem to já a já chci být admin, protože to je můj server. Dáme uložit. Zapneme server. Ten server nic nemá málem. No tak dělej. Je to na starou verzi, tak já se tam jako šulinek nepřipojím. No, zapneme si Minecraft, ty vole. Uvidíte, že fakt, já ho tam mám zaplay, že je to na staré verzi, no. Já mám totiž 1.47, myslím. Já teď dvakrát, vole. Šulinková hlavička. Hlavně jsem si nepostral Minecraft z toho, jak já vyjebávám ty složky. Protože já jsem to nespustil. Nevím, protože já se nudím, jak svině, já nevím co hrát. Bo mě nudí, všecko mě nudí. A kdo se bude ptát, jaký mám texture pack, tak já mám texture pack Visa HD něco. Jo, máme tady prostě multiplayer, uložíte si tam tu šulinskou IPinu. No, já si tam vložím 25565, tak, down a jedeme. Vidíte, ten hajzl nemůže najít. Lebo proč? Vidíte, já už jsem se tam asi připojoval. Tohle se mi nezdá. Opět lost connection. To se mi nelíbilo. End of stream. Vidíte, communication error, protože mám starou verzi. Snad se vám líbilo tenhle tutoriál na jak vyrobit Minecraft server nebo přes hamači bez pluginu. Dejte like, odběr, pošli to svým kamarádům, aby viděli, jak já tady dělám světy, let's playe, tutoriály, teďka a amnézii. A hlavně, že budu natáčet Mafii 2 brzy, takže se těšte. A já se s váma loučím, čau.